Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Keyforyou.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže vás zdravím u dalšího pokračování na hru Cry of Fear. A co vám chci říct, vpravo můžete vidět Keyforyou. To je můj nový partner ohledně her. Specializuje se, vlastně jejich stránka se specializuje na hry, na prodej her. Dole v popisu budete mít odkaz na jejich stránku. Tím bych asi řekl tak zhruba všechno. A ohledně Cry of Fear, dneska nás čeká kotelníček, jehelníček, naštvanej. Už jsem si to zkoušel, takže až to půjde po tomhle speciálu, jako poděkování vám, odběratelům, to aplaudnu. Nějak vystříhám jenom ty blbosti. A uvidíte, jak dlouho mi to trvalo, než jsem vůbec se dostal přes pana kotelníka. Takže teď jsem zase zvědav, jestli už ho konečně vyndám, nebo to bude další fail. Tak nebudu kecat zbytečně a jedeme do hry. Ještě si to trošku uberu. No. Tady máme z našeho hlavního hrdinu. Nemám to ve sluchátkách, to samozřejmě vidíte na kameře, takže mám to zpomený jen tak, abych slyšel. A vidíme, jestli už ho fakt vyndám. Z začátku jsem nevěděl, jak mu mám dát kapky, ale on zatím pořád dává kapky mě. Musím ho trefit tady dozadu do toho batohu. Nevím, proč mám zase dva zásobníky, co to je za bug. Snad se mi to už vážně, držte mi palce, ať se mi to povede, protože opakovat to pořád dokola, to je trošku jaksi nuda. Teď jsem pěkně v prdeli. Takže přichází na řadu kudla, jo? No. A máme tady první z prvních z mnoha failů z těch 100 tisících. Jdem na to znova. Mám zase 5 zásobníků, nechápu. Asi jsem tam ty 2 nebo 3 vystřílel zbytečně. Až tak ty animačky. A jestli slyšíte klávesnici, Jestli slyšíte klávesnici, tak to se teda velice omlouvám. No, teď mě chytnu hodně brzo. Jak jste si mnozí z vás mohli všimnout, tak nemám ani polovinu zdraví. A on má 3x větší nohy. A nechodí k doktorovi na gynekologii. Má paní zubní vrtačku. Jo, ale teď jsem to promarnil, super, zbytečně jsem vyhodil střílo náboje. Náboje. Dobrý, zase nemám. Musím ho střílet tady do toho batohu, nebo co to je? No, super.
Když bych ho stihnul obíhat, tak ho můžu trefit i vlastně když chodí. Já vím, že toho moc nevidíte. Kde je? Je velmi, ale velmi otravný. Sakra, teď jsem se netrefil. Mám dva zásobníky, to asi lidi nevindám. No a ještě teď jsem se netrefil. Poslední zásobník. A poslední dvě kulky. Takže přichází na řadu paní Kudla. Jenže to musí máchnout nejdřív motorovkou, že? Hej, v záběru to nemá ani na zádech vidět. Takhle to nepůjde. Ale já nemám dobyto, no to mě poštví. Držte mi palce lidi, ať už ho vyndám. Ještě jednou, vydrž kámo, vydrž. Stará píše domů. Do kelu. Jo! Děkuju! No, taky mi poděkoval. Takže teď rozjedem ten dvouhodinový a něco... speciál vám poděkovám. A fuj. Utřel nos. Takže nacházíme se v nějakém bytě. Třetí podlaží a mrazení v zádech. Asi nejdříve, jak to tam vypadalo. Probouzíme se někde na ulici, konečně. Kdo tam je nějaký? Doktor. To je asi ta osoba, co jsme hledali celou dobu. Simon. Simon říká. Vypadá jak z Half-Life. A nebo chobot místo zadku. Počkej, a ty mě tam určitě zamkneš, že jo? No co? To nevím co. What this? A?
Takže kapitola druhá. Něco s doktorem. Takže okamžitě ukládám. A ty scény, co byly předtím, jak mě zabili, jako loady a takhle, to dám pryč. Zbyl mě jeden zásobník. Se podíváme, kam to odešel. Jo. Co na mě tady vybafne? Ty vole, co seš zač? Krtek! Už tě začíná mrazet v zádech, lidi. Hele. Máme konečně. To, já to hned použiju. Sice je to hodně blbý. Ale ne, jsem si splet. Jsem si totiž nabindoval. Nabindoval klávesu. Tady máme. No jsme ve sklepě pořád, ne? Takže jsem se měl vlíst jenom, abych ho zabil. Trochu divné. Tam? Sem, tam si taky dám. Co to je? No jo, říkám, kotelna, hele. Zásobník, paráda. Hned přebijem. Teď máme zásoby. Prdele. Pyžamo! Zůstaň ležet. Musím dávat větší pozor. Nebo v každém. Tady nic jako není. Dobrý, nebudu to zdržovat. Čekat, jestli jsem tady někde. V zemi tady neleží něco. Neleží. Chtělo by to další save. Vůbec nevím, kam to jdu. Ale do nějakého velkého obchoďáku to určitě nebude. Takže co to je? Dostáváme se konečně ven. Right in here. Rychle, jo. Takže bude větší akce. A nebo větší fail. Mě vrazí se v zádech. Do prdele, běžte. Ty vole, kde mám tu kudlu? Já to nepřežiju. Tam jsem si všimnul, že je nová zbraň. Počkej, to nás to sejvlo zase před... Předtím? Počkej, kam on to odešel? Je, pardon. Nechci ukládat. Chtěl přebít. Ale když už jsem tady, to savenu, ať nemusím přebíjet. Dveře jsou zavřený. Jo, tak to jsem šel tudy. Pyžamo, ty jo. Dobrý.
Máme tu injekční stříkačku, zase použiju. Ten zásobník byl jako kde? Ty jo. A tři kulky z toho. Čekat. Takhle. Jedem. Tady myslím byl ten zásobník, že jo? Ne, nebyl. Nebyl ten zásobník. Jsem to přešel určitě. Jsem tady. Jo, tady byl ten zásobník, ne? Kde jsem ho našel? Počkat. Je škoda, že nejdou ty dveře otevřít. Bylo by to bylo něco zajímavější. Takže teda nevím. Ne? Když jsem byl, že jo. Já vím, že to zdržuju, ale... Já musím odpovědět. Jo. Dobrý. Teď jsem odcházel ven, teď? Co? Jak to, že nemůžu se pohybovat? No, já taky. Už můžu? No. Takže vás zdraví jeden můj... jakoby kamarád. Dolů, nahoru, teď nevím. Ne, dolů. Je to tak. Jo. Takže první věc. Seberem obušek. A půjdou po mně. Pyžama. To je hrozný, než to člověk utluče. Já to snad neutluču. No, a je to. Brl, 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 brl. Viděli jste, jak tam dělal? Mě zajímalo, kam se, kde je ten zásobník. Ale ty dveře jsou vlastně zavřený, dobrý. Jeden zásobník. Vlastně. Dobrý, dobrý, dobrý. Kde je ten další tam? Vole, lehni pyžamo! Vlastně já jsem si to uložil s tím zásobníkem, že jo, a dohle je. Tak, tady je ta injekční stříkačka. To je mi houby platný. Jsem zvědavý, kolikrát ještě sfailuju tady to, jo. Zajímalo. Fakt, kde je ten... Proč lezu do prádelny? Ještě nic není.
nejúčinnější, co mám, tak je devítka. Dolů. Dolů. Kde byl ten zásobník, jestli já jsem ho vlastně nesebral po cestě, jo, sebral. Tak já už jsem nepolezl. Ani já, no. Mám jednu kulku. A víte, jak to vypadá? Že to budu muset proutíkat. Jako s tou maminou, co tam byla. Seberem si... Seberem si teda obušek. Nalákám je na sebe. Au. Máme tady nějaký magazín, ano. Hele. Pojď! Ne! On nemůže utíkat. Lidi! Oni mě vyndaj. Do killu. Rychle zpátky dovnitř. Počkat. Ale ne. Kde to je jeden, ten další? Na čem je? Můžete mi říct? Jo, vlastně, já bych si to musel přiřadit, že? Dobře. Takže slot... Pardon. Kde se to dalo? Slot 1. A... Slot 2. Zkusíme to takhle, no. Kde jsou ty vrata? Tady. Oni tu zas nejsou. O, oh, málem mě to vyšlo. Hele, on měl kladivo. Proto jsou takhle dotěrný. Pojď. Tak. Ten si pro ten obušek. Ej, vždycky spletu. A půjdu si to uložit. Protože jinak to fakt nedám. Ještě, že tam takazit ten magneťák je. No jo. To jsem měl udělat hned na začátku. A nemusel bych tak trtlovat, že jo. Takže... Teď si to znova nabinduju. Obušek 1. Kudla 2. A... Tohle na 3. Ještě přesejvnu naposled. Tak a jdem na to.
si to hned. Tak, hned si tě vyzkouším. No co je, proč tam nemůžu, já přes něj nemůžu přejít? Jste za blbost, předtím to normálně šlo. Takže ještě jednou vlezu sem, doplním si zdraví. Tak. Pojď. Tak, dobrý. A jdeme do akce. Myslíte, že když vlezu do těch dveří a vlezu zpátky, ono se to nahraje, se respawnou? Možný to je, že? Kde pojďte? Počkejte, já můžu vlastně na kopel něco, že? Nemůžu. Jo, ještě tady je jeden. Oh, díky bohu. Teď nevím, jestli bych tam neměl jít uložit. Dobře, sejdem se tady, jo. Koukal jsem na FPS, jak mi to běží. Uložil jsem si to a můžeme jít do akce. Snad teď už nebude. Čekaj, kde jsem měl? Jo, tady je obušek. Tak to dáme takhle. A můžeme si to tady v klidu prohlídnout. Magazín. Most Wanted hledá rodinu. Hele. 543 214. To je asi adresa. To jsem to měl obejít jenom kvůli tomuhle. Což je... Dveře jsou zavřený. Čekat. 500... 543... 214? Ne. Takhle to asi nebude. Co? Dobrý. 500. Čtyřicet tři. Jo, to je. 240. Nějaký zvláštní kód? Tak jdem hledat kód asi. Riptide magazín. 214. Jo, to je číslo telefonní. Aha, takhle. 243 214. Ještě nejde normálně. Pětset... Jak to mám vyresetovat? 214. To bych tady byl dlouho. Někde musí být kód. Třeba tady v koši. Našli bysme jeho milí braši. Spíš někde v koši. Opity hop, tohle jsou německé auta. To mě nezajímá, já chci kód. Hip hop next beat, no jasně.
další noviny, ale ty si nepřečtu. City. Dobře, tak se budeme muset asi vrátit. Proč to nejde přeskočit? Nějaký kód. Divný kliky, proč jsou na zdech. Takže postupně, postupně. Já už jsem byl. Jo. Je ta prdá, jo, no, nevím, co to je. Jo, tady je ten zásobník, vidíte. Já jsem ho nemohl najít. Tak jo. Slot 1. Jako to jsou jenom jedny dveře, že? Tak. Co by to mohlo být za heslo? Jestli to není jak k tomu výtahu, ale... To pochybuju. No, tady už to není. Nic. Měl halucinaci, že tam něco vidím na ty stěny. Na polici. No a tady se dostanu k saveu, že jo. Tak si to teda přesavenu, aby se neřeklo. No, nakonec pak pojedeme výtahem, ne? Jo, jo, jo. Musí být někde tady, ale kam to zmizlo? Secret. Zavolej. Proč si to pořád pletu? Teď se mi bugne o to. Nikde na zdech, na zemi nic není. Což je... Voprus. Třeba na tom autě by něco nebylo. Svítí jako když to nesvítí. 965. Zkusíme 965. 965. 965. To ne. To je čtyřmístný. Pět. Taky ne. Já si to vždycky spletu. Já chci dovnitř. Nechci mrznout venku na dešti. Ta indicie by tady ještě nebyla. Jenom toto. Prostě. Čtyřicet tři a tam chybí jedno číslo. Nic lidi, já se s vámi nerad, ale já se budu muset rozloučit. Pojď na to nepřijdu.
písek, písek, písek. Půjdu vysypat písek z popelnice. Bude někde možná na popelnicích, ne? To 63. No a zbytek je kde? Nějaký tek. Tam je 63. Takže já se odmlčím, pokud na to přijdu, tak to zase připíchnu, no? Zpátky, snad jsem na to už přišel. Omlouvám se, že jsem to takhle úplně debilně. Telefon. Já mám zavolat totiž... Kde to je? Na tohle to číslo. 5, 4, 3, 2, 1, 4. Akorát, že... Nevím, jak se to používá. Ale nebudu. Haló, já chci volat. Telefon. Jsem to tady namačkal. Že... Ne. To mělo by to být 2, 4, 5, 7, 2, 4, ale 2, 4, 5, 7, ne, 2, 5, 4, 7. Není to ono. Já totiž mám zavolat přes telefon. Ale jak přes něj zavolám? Teda nevím. Vy kombine, drop, duel. Drop je pustý. Jak se
se volá z telefonu? Já už zase něco píšu. Čím by to mohlo být? A takhle! To jsem ale trotl, co? Jak to bylo? To dva? Nevím. Musím se podívat do poznámek. 543 214. Já jsem si toho totiž předtím nevšiml, že mi to tam ukázalo, že mám něco vykonat s telefonem. Takže nám tak hezky pomohl. Bukelu. 2, 4. Dva, pět, čtyři, sedm. Nejde. Dva, sedm, čtyři. No a nedaří se mi to. Doufám, že to mám v poznámkách. 2, 5, 4, 7. OK. Tak ještě jedno. 2, 5, 4. Ne, tam byla pětka. 5, 2, 4. Zase. No, to je. Ne. A když se failuje, tak se raduje. 5, 2, 4, 7. No. Po hodině úsilí. Hledání. Takže co tu je a co tu není? Šlo by to ještě trošku zesvětlit. Počkat, tady. OK. Snad je to světlejší, já nevím. Nic nepoznám. Hello? Je tu někdo? Je tu někdo? Čekat. Ne? Ale ne. Tak. To je o dost lepší, ne? Hello? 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 Doufám, že to nebyl nikdo. Koho bych chtěl pod... Ne! Já ho nechci už zase! Ty vole. Jdem do sklepa. Do prděle. Bojíte se? Já jo. Nikdo není? Kam to jdem?
do kanálu. Takže teď na mě vyskočí Pikachu a ještě Lala a Tinky Blinky, Konvalinky. Takže to bude velmi zajímavé. Hele. Jasně. Nemusím jít úplně od začátku. Ale tady je to nechutný. Tam do ty vody nejdu. Ještě nemám ani zásobník. Nebo jo? Nemám. Super. Ale já tam musím. Já tam... Aaaa! Ne! Nope! Ještě, že jsem to uložil. Dobrý, vyskočí jeden vpravo. Jeden vlevo. Což je 30 patronama. Dobrý, na toho druhého by to mohlo stačit. Se bojím lidi, já se bojím. Kde seš? Jo. Doufám, že vás tu není už víc, protože mám poslední tři kulky. Do prdele. Do kelu! Pojď, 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 pojď! A pryč. Musím změnit náčiní. Takže tady jsem v bezpečí. Mám v ruce kudlu. A houby zdraví. Co? No tak to jsem si to výborně uložil. Otesánek. Sever. Město na severu. Město jí na severu. Jo, ty ještě něco zvracíš? On má čtyři ruce, to není fér. Já toho nedám. Oh. Šlo by to nějaký adrenalin, nebo co to má? No, dělat ho znova rozhodně nebudu, zase nezlobte. Já ty savey ne, taky nemám rád, ale při tomhle je to výjimka u tyhle hry. Zas dolů. Jo, to polezu až do Číny, ne? Tak, Čína skončila. A rodina se rozloučila. To nejde. To se nerýmuje. Dobrý. Takže tady už není nikdo. Počkej, proč je to tam ukazovalo 9? Jo. Hm.
baterka svítí, jako když nesvítí, asi vycházejí monočlánky. Ještě, že to nemám tak daleko. Co slíz dolů? A je to znova. Já to budu muset nakombinovat jinak, lidi. Takže na jedničku. No. Budem jak frajeři. Jede mašinka. Uhu. Že on tam prostě normálně spadne, já tam musím prostě skočit. To je právě to, když ho nemůžu vidět. Ale já jsem si mohl vlíct tam k tomu světlu, že? Tak naposled a omlouvám se a doufám, že se vám to fakt líbí. Jo, no mám savenutý takhle. No baterku si rozhodně nechám. Jsem sem vůbec neměl líst. Asi. Tak, a tímto se s váma loučím. Já děkuju, že jste to vydrželi se mnou až do konce. A zase příště.